A už jede video. Jedeš video? Jo, jedu video, no. Takže teďto video je jenom pro my best friend. Děkuj a Hele, on chce dělat nějaký salto, kluci, řekněte mu něco. takže mě doprovázej. Vem to a natáčej ho, já to nechci vidět. Už se to natáčí. Ty hovado, vole, jestli půjdu s tebou do nemocnice potom. On skočil z těch baronů tam ty palenky. Já to nechci vidět, ale... Podívej se, jestli tam jsou řebíky, vole, aspoň. Ale vole, aspoň klidu. Neblbni ty. Řekněte mu něco. Nedělej, točím. Neposlouchá. Já se bojím. A on si nic No, Točím to. Když si něco to, tak co? Ale nezlom se, vole, hlavně. Kam jel dozadu, jako. Jsi pojištěnej. Nedělej to. To jsem zapomněl. Nechodil to, vole, že Ser na to radši, ale. Řekněte mu, jak já to se, že se bojím. Ale Šárka se bojí. Řekněte ho, že ho prosím. Ale že tě prosí. Že tě prosí. To nezabírá. Ale tak dělej, mě bolí ruce, vole. To je chlap, já nenávidím tohleto. A Fine, ty vole, jestli si něco zlomíš, tak Já to nechci vidět. Dafi, ty vole, ty se zabiješ. Tak mi to řekněte, jo. Ser na to, pojď dolů, tu stačilo už. Stačilo, pojď. Jet na to nemusíš kvůli fotce se tam zlámat, vole, ne? Ne, já to nechci vidět. Ty hovado, vole, něco se ti stane. Já jsem to nekameroval, vole. Ne. To je víti, konínka se bojí, víš? Jsem na to, vole, tam to byl první efekt, to šlo ještě, teď už je to podruhý, ty už Ne, je... já to nechci vidět. Teď už to skrujíš, vole. Jakým směrem to mám hodit? No takže jebe, ne, vole, pojď, ty vole, pojď dolů. Ty vole. Tam vůbec ne, na zem. Tam je nějaký sráč. Hele, já Ne, na ten umělej ne, blázne, vole, Martine! zlomíš kus umělýho. okamžitě dolů. No tohle si natočím, ale. Sled dolů. Martine, přestaň. Sled dolů. Sled dolů, vole. Dělej. On to udělal prostě. Martine, sled dolů, Můžu teďka. to udělat. Marťas, ty vole, předváděj se. Tam ne, to je hovado. To je hovado. Ty jsi To je debil. A to tě nebolí, ne? A víš co, on normálně má schodil ten barel. Ale Šárko, teď ty? to the river, tak the river nebyl to taky blíč. Doufám, že nebudeš to in the back and after to the ball. Hovado, vole. Volky, ale on fakt ty Co udělal? Dělal to Stopni salto? to nějak, no.